Naja. Krásný sobotní odpoledne. Jsem všem přátelům a fanouškům přeje Margita. Mějte se krásně. Užijte si sobotu. Děkuju. Taky přeju, Marku, taky. Taky přeju krásný sobotní odpoledne. Jsem tu, aby vás pozdravila na sobotní odpoledne. Jak se mám? Docela dobře. Co vy? Dobrý? Samozřejmě, tady bude málo lidí, protože každý má svoje starosti a trápení. Svoje zábavu na sobotu i na neděli, zkrátka na celý víkend. U nás je hodně škaredě, za chvíli bude nám pršet. Musíme celý den svítit, protože je tma. Je to smutný počasí, no. Zima nás nemine. Jsme tady, aby jsme prožili to zimu zase. No. Uvidíme, jak bude na jaře. Ještě si tady budem. Taky nemusíme tady být. Takže co vy všichni děláte? Je mi slyšet dobře? Slyšíte mi dobře? Je to slyšet? Má to cenu vůbec mluvit? No. Mám chvíli času, tak jsem tady. Počasí moc dobrý není. Takže chvílku jsem tady pro vás, milí přátelé, fanoušci. Co vy všichni děláte takhle sobotu odpoledne? Napíše mi někdo? Nebo ne? Jo. No jo. Tak jo, já zdravím všechny moje přátelé, kterým se píšu. Každý to ví, s kým já píšu. No, takže. Ani nikdo nepíše, jestli je mi slyšet nebo není slyšet. Tak to nemá cenu, abych tady mluvila. Všem vám přeju hlavně zdravíčko.
Chce mi spát, protože je zatažíno u nás. Takže asi půjdeme spínkat. Je to pravda? Nebo není? No, nikdo nikde. Takže aspoň podívají potom večer na tohle video. Že přeju všem krásný sobotní odpoledne, krásný večer. Užijte si toho, že máte volno, že máte víkend. Já už jsem doma, mě už nikdo nechce na práce. Doma mám práce dost. Takže no jo. Dneska je smutný den. Co vy na to? Dneska jsem na vás rozsvítila. Tady mám takovou hezkou kytku. Víte co? Mějte se krásně. A jdu si odpočívat. Mám hotovo. Takže ahojte přátelé, fanoušci, buďte zdraví a vydržte ten víkend, aby vám bylo veselo. Jste super. Naschledanou. Naschledanou, přátelé. Nevím, jestli mě slyšet nebo ne, asi ne. Protože nikdo mi nepíše, že jo. Takže jak je smutný den, tak vy jste taky tak smutný. Takže asi všichni máte dobře. Ahojte. Pa, pa.